Dobrý den, já vás vítám znovu u našeho povídání o parfémech. Pokračujeme dalším významným modním návrhářem, tentokrát z Itálie, a to je Gianni Versace. Gianni Versace představil svoji první módní kolekci v roce 1978. Ale svůj první parfém pro ženy už v roce 1981. Veliká pozornost je od začátku věnována flakonům, které hodně čerpají z antické tradice, proto můžete vidět typický meandr anebo hlavu medúzy. Versace díky svému úspěchu získal nejvyšší italské státní vyznamenání. Často byl považován za konkurenta Armaniho. A v 80. letech navrhoval kostýmy pro operu a balet. V roce 1997 byl bohužel ve svých 50 letech zavražděn. Ojojoj, co pak se stalo? Dostal kulku do hlavy. Ajajajajaj, vedou se o tom určitě i různé jakoby debaty, jak se to vlastně stalo, jestli byl zavražděn svým milencem, nebo co se vlastně stalo. Je o tom velice zajímavý seriál na Netflixu. Doporučujeme. Oblékal například princeznu Dianu a i Madonu a i další hvězdy. Like a virgin. Modely šatů jsou vždy provokativní. A to se odráželo i ve flakonech, jak jsme říkali. Takže pojďme se podívat na ty parfémy, co tady máme. Takže samozřejmě máme tu krásné parfémy, dámské, pánské. Jeho řada Krystal. Krystal od křišťálu, kde je vidět, že každý parfém prostě je dělaný s tou jeho extravagancí. Má tam ten obrovský tvar nějakého diamantu, nevím. To poznáš spíš ty? To nepoznám, ale to, aby si člověk ty flakony i nechával, když to vypotřebuje, protože to jsou úplný umělecký díla. Často návrhář právě spolupracuje se zlatnickými firmami. Samozřejmě nechybí znovu znak medúzy, který je typický. Oni by samozřejmě ty víčka měli mít i ty ostatní, ale ty stry většinou se nedodávají s tím víčkem. Někdy je to raritka ho dostat právě s tím víčkem. Řada i firem ho sundala, protože se tak pozná tester od klasický ostrý vůně. My v naší parfumérii, pokud to má víčko, tak to necháváme. Takže krystaly, to jsou takové jemné vůně, nejsou zase tak extravagantní úplně. Tohle je třeba Bright Crystal. Je to jedna z těch nejlehčích vůní, co nám pan Versace nabízí. Velice příjemná vůně. Já si myslím, že to by se bude líbit. Samozřejmě on vytvořil i Absolu, Bright Crystal Absolu, který byl pozdější. Je to už vůně, která samozřejmě je intenzivnější, takže je to zintenzivnění té původní Bright Crystal. No vidíš, a to už mi nevoní. No. Stačí jenom jedna ta zintenzivnící ingredience a už najednou může se ti celý ten domeček z karet v tvém životě úplně složit a můžeš už hledat novou vůni. No přesně tak, stačí změnit opravdu jenom jednu ingredience, je to úplně o něčem jiným. Právě. Pak je tady Yellow Diamond. Já ho beru trošku jako výstřednější parfém. Zrovna. Žlutý diamant. Ono, je to v té linii těch krystalů. Ano, je to podobný vlastně jako ty předcházející dvě vůně, ale ta první, co jsi mi představil, tak ta by byla třeba pro mě osobně jediná použitelná. No, teď proč ne? Na výběr máme spoustu vůní. Přesně tak. Stačí jenom vyzkoušet. Spoustu vůní, spoustu značek, koukejte se na nás. Potom tady máme vlastně Versens, který nepatří do žádné z těch linií. Je to vlastně Versace Versens, takže patří do té linie pouze Versace. To je tak 3-4 roky zpátky zase nejoblíbenější vůně před tím Bright Crystal. Velice intenzivní, pronikavá, kořeněná. Je. A ona je provokativní. No je provokativní. A potom tu z těch dámských linií máme Dylan. Prosím tě,
Řada lidí se mě ptá, proč najednou Dylan. Opravdu nikde jsem zatím nezjistil, proč Dylan. Ale tohle to je Dylan Blue, dámský. Proč se to jmenuje Dylan? Proč se to jmenuje Dylan? Ale... No, to je zajímavé, protože my, jakoby v Čechách, my si myslíme, že Dylan je jenom pánský jméno z Beverly Hills, jo? Dylan McKay. Jenomže Dylan je taky unisex jméno, jako v Americe se spíš možná víc holek jmenuje Dylan než kluků možná i. To jo, to je fakt možný. On teda původně, i když Ital, tak byl vlastně bydlel v Miami na Floridě, takže možná i z toho důvodu by to odpovídalo. Že ty dámská vůně vyloženě. Určitě. A tohle to je linie, která je z roku 2019. Začíná. Samozřejmě později, loni, o té už jsme se bavili tady v rámci natáčení, je Dylan Terkes. A ten je zase, měl být v létě, byl vydán na podzim. A my jsme měli hrozný problém, že jsme mysleli, že nebude prodejnej. A oni se ho lidi oblíbili. Protože tím, že nebyly prakticky žádné prázdniny, žádné volno, člověk nikam nesměl, tak si aspoň takto vynahrazoval moře. Je to mořská vůně. Je? Tak. A teď se vrhneme na ty pánské vůně. Tady vlastně máme klasický Versace Homme pro muže. Je to vlastně jeden z těch starších, respektive nejstarších a nejprodávanějších v Čechách teď, v tuto chvíli, který se stále ještě dováží. To je velice příjemná pánská vůně, musím říct. Teda není totiž příliš kořeněná, je taková lehčí. A dokážu si ji představit i jako sportovní vůně, což je zvláštní. Já si vůbec jako značku Versace se sportem nespojuju, ale tahle vůně by klidně mohla mít označení sportovní. Určitě. A i společenská. Potom hodně zajímavá vůně. My z té linie samozřejmě máme jenom pánskou. To je Eros. Samozřejmě všichni víme, proč se jmenuje Eros. Proč? Protože je to italský. Možná, že byla inspirovaná tím pánem, co ho nakonec zastřelil, co? Ne, to si myslím, že ne, protože ona je novější. Ta byla vytvořena až prakticky posmrtně, zase jinými návrháři, protože když se stane, že není možný pokračovat v té linii a ta linie třeba vymře, tak buď to veme rodina do ruky, anebo to vemou společnosti, které zdědí nebo odkoupí tu společnost původní, a ty si berou jiné návrháře parfému. Tohle to je teda Eros, je pro mladší bych bral, je sladší. Já jsem třeba ten Eros, tady ten modrý, hodně dlouho používal. A na mě vonil do lehka. Později vlastně vyšel tady ten Eros Flame, který je podobný té původní verzi, ale ještě o trošku víc kořeněnější a pikantnější. Má přilákat ženy. Proto Eros. Já vždycky říkám, že to je ten andělíček s těma titěrnýma křidýlkama, co do tebe střílí lukem šípy se srníčkem. Je ten amorek takový, no. Ten. Kupit. Vlastně, kupit, amor, Eros. Jsou různé názvy. Tupý kupit. Zpívá Lucie Bílá. A pak samozřejmě máme pánskou verzi Dylan Blue. A ta je úplně něco jiného od toho Erose. Spíš doplňuje tu dámskou řadu toho Dylan Blue. Očekával jsem, že by třeba mohl být novej Dylan Terkes pro muže. Teď třeba by mohl vyjít na jaro. Bohužel nevíme. Poslední, co vím, tak vím, že parfémovaná voda bude letos na jaře, by měla být teda. Takže u nás v našich podmínkách tak bude nejdřív v létě. By měla být parfémovaná voda od tohohle původního Erose, který je toaletní vodou. Je to taky moc, moc, moc hezká vůně. Už jsem teda po dnešku docela zblbla, musím říct, ze všech těch vůní a nebudu teď používat tak jeden den svůj vlastní parfém, protože mám v hlavě všechno tak jako trošku jako chaotický, ale pořád ještě vím, že prostě Versace je bomba. A tím bychom se s váma rozloučili.
Pokud byste měli zájem, tak na třídě TG Masaryka v Kladně je tahle nádherná parfumérie, kde vám určitě doporučí dál, jaké parfémy si vybrat, pokud budete mít zájem.